Právník snadně je jednoduchý a moderní systém poskytování právního poradenství a prakticky použitelných právních produktů. Jeho základem je balíček služeb Právník snadně Start, který obsahuje DVD s výkladem pracovního práva a CD-ROM se sbírkou zákonů z oblasti pracovního, obchodního, sociálního a daňového práva. Sbírka zákonů je po celý rok průběžně aktualizována, takže zákazník má vždy k dispozici jejich platné znění. Zákazník dále získá přístup k databázi vzorových smluv a dokumentů, které může podle svých potřeb jednoduše upravovat a ukládat pro další použití. Největším přínosem je však bezplatně poskytované poradenství. Každý zákazník obdrží přihlašovací údaje na web snadně.cz, kde může v sekci Poradna zadávat své dotazy. Těmito dotazy se neprodleně začne zabývat tým zkušených právníků, jejichž odpověď zákazník nalezne po opětovném přihlášení na svůj účet. Tato služba je zákazníkovi k dispozici 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, po celý rok zdarma od zakoupení balíčku Právník snadně Start. Pokud s našimi službami budete spokojeni a budete chtít i nadále využívat bezplatného právního poradenství, stačí si po uplynutí 1 roku zakoupit balíček Právník snadně Smart. Tento balíček nabízíme všem věrným zákazníkům s 15% slevou. Obsahuje nejnovější verzi aplikace Právník snadně a bezplatný přístup do právní poradny. Produkty z naší nabídky si můžete objednat online na webu snadně.cz. Do 3 dnů obdržíte balíček s produktem dle vašeho výběru, který vám zároveň umožňuje začít využívat našich online služeb. Pokud koupi teprve zvažujete, kontaktujte naše obchodní zástupce, kteří vás navštíví i ve vaší firmě nebo kanceláři. Představí vám naše produkty, zodpoví i vaše dotazy a s vámi sepíší objednávku. Vítáme vás ve světě snadně.cz.